úplně brýle. Ale ptal jsem se... Ty vole, já si to užívám. Mě to překvapilo, že to je tak krátký, ty vole. Ptal jsem se z Kalibora, kolik toho naspal. A jak o tom přemýšlel, říkal, že nic moc. Že to bylo trošku nervózní. Co ty takhle vlastně, když postoupíš někam, jak o tom přemýšlíš, jak spíš? Nebo jak vlastně se třeba dobře na to vyspat? No? Jak ty to máš? Takže, abych to vzal za správný konec, včera jsme šli spát docela pozdě, půl druhá, jako na mě to je hodně dlouho, ale spal jsem do 9, snídaně, pak zas relax na lůžku, oběd, relax na lůžku, příprava na zápas a odjezd na zápas, takže u mě úplně super. Tam je strašně důležitý, jestli hraješ ty úvodní zápasy, anebo pak ty večerní. Na ty úvodní zápasy je to daleko těžší, protože opravdu musíš stávat ve 8 hodin, rychle se nasnídat a už fakt myslet na všechno a už to tam prostě dávat. Tohle je pro mě úplně geniální situace a když budu hrát zítra večer, tak mě zase nikdo neporazí, takže v pohodě. Karle, prvně gratuluju, vrátil se do první Děkuji. Světové stovky, tak jak vysoko teď ještě chceš dál hořit tuhle týdě? Teprve stovky? Aha. No nic, no tak to chce aspoň 50 míst ještě dolů, no, takže prostě musím zamakat, no. Takže 2, 3, 4 zápasy to vidím. Samozřejmě sledoval, protože jsem takový trochu uchyl, takže jako mě to strašně baví vidět toho soupeře, jak to dává, abych koukal dolů nebo se jako toho nevšímal. To je, někdy člověk to udělá, ale málo kdy. Já radši vidím ten soupeř, co zahraje, protože jsem v tom reálu a děje se to v tom reálném čase a samozřejmě, kdyby to zavřel, tak já mu to moc přeju, ale ne proti mě, no, úplně. Ještě jeden dotaz za stavu 1-5, Joukala předlil 12, 11, 11, 4. kola, zdá se, že tam vůbec něco dělat v tu danou chvíli. Tak kdybys mi to neřekl, tak vůbec nevím, já jsem myslel, že to bylo horší, no, ale teda to jsem překvapil. Hele, nedá, zavřeš 11, ty nebo on, kdo je na servisu. Já jsem pořád věděl, že mám ten poslední servis k dispozici a je potřeba ho prostě zahrát a zavřít. Pak by byl problém, když začínal za stavu 5-5, bylo by to daleko horší. Je to hráček z té třídy a asi by mě tam semlel. Karle, děkuju a gratuluju. Já moc děkuju.